Čau, Hvězdičky, já vás zdravím u mého dalšího videa a tady máme další díl posilky a dneska si procvičíme prsa, bude takový cvik, který jsem prostě se naučil a jdeme na to. Takhle si lehnete na tu lavici, takhle si uchopíte činky, takhle nad hlavu, děláte dolů, nahoru, dolů, ježiši, jednou krbu. Asi 10, já nevím. Je to krutý. Takže jo, to bude z tohoto videa vše. Doufám, že se vám to líbilo. Já se s vámi u tohoto videa loučím a čau.